Tady je Čestmír Strakatý, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc děkuji za podporu, kterou dáváte na herohero.co lomeno Čestmír. Dnes je tu se mnou prvolegový fotbalista a reper Tomáš Kučera. Vítám tě, ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Součást skupiny nebo crew 58G. Skupiny, no. Skupiny. Hmm. Nedřív Nejdřív, byl, nejdřív byl fotbal a pak až byl rap. Tak to bylo, že jo? Jo, jo, tak fotbalu se věnuju odmala úplně, takže Tvůj táta je trenér. <kým> jo, přesně tak, no. K fotbalu mě přijde právě táta už asi někdy v pěti, takže jako to jsem ještě ani žádnou hudbu neposlouchal, takže fotbal byl určitě dřív. Jaká, když teďko my spolu mluvíme, tak ty, my když jsme domluvali tenhle ten rozhovor, tak ty jsi zmiňoval, že jsi se zranil o víkendu. Mm -hmm, je to tak? Nebo nějak no, si lehce, nebo něco takového? No, no, není to nic vážného, ale o víkendu, no. Jak, a, a dneska večer hraješ? Jo. Dneska večer hraješ v Uherském radišti. Mm -hmm. Jak se, jak se, tohle všechno dá skloubit? Jak se tyhle ty dva životy teď do sebe, jak do sebe zapadají? Hmm, čím dál méně vlastně, no. je to uh, čím dál víc o kompromisech a je to čím dál složitější, protože ta hudební dráha nabírá vlastně na, na intenzitě, těch koncertů přibývá, nebo vlastně jako nějaký ty nabídky na koncerty přibývají. Hmm. A, a, ten fotbal jako je prostě jaký totálně na full time, takže skloubit je to čím dál těžší. No. Hmm. a uvidíme dál, no, co bude jako do budoucna. Už přemýšlíš o tom, jak to skloubit? Jak, nebo jako, že se třeba budeš muset rozhodnout, jestli, jestli to nebo to? Je to něco, co už, na čem už přemýšlíš? Jo, jo, tak už uh, někdy od vydání tý druhý, toho druhého projektu vlastně, to, že pak byl koronavirus, pak přestal být, my jsme vydali ten druhý projekt, ty koncerty vlastně začaly přibývat. Myslí, a... Myslíš tu druhou mixtape? Jo, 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 přesně tak. A vlastně jak začínal po tom koronaviru přibývá ty koncerty, tak to bylo čím dál složitější hmm. s organizacím fotbalem, což vlastně jako trvá dál, takže tak přirozeně o tom přemýšlím a furt se snažím nějak skloubit vlastně, no. Ale celý je to právě o těch kompromisech, respektive i o nějakém tom nastavení toho času, hmm. stanovení nějakých pravidel, ať už s tím klubem, nebo v rámci té kapely a vlastně hmm. základ to, je to komunikovat, no. Vy hrají za FK Teplice, což je provolegový klub. Um, kolik sil a času těstový trénink? Hodně, no, protože to každý den a je to prostě třeba 6-7 hodin, když to vyjádřím nějakým časovým, časovým pásmu. 6-7 hodin denně. No, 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 s nějakou i cestou, jako myslím, do teplic a tak. A, pak jsou neméně důležité věci, jako je regenerace, že jo, strava a tak. Hmm. Takže, takže je to, je to náročné, no. A pak je nějaký další život, běžný život. Jo, jo. A který tak vedle toho ještě musíš mít, jo. To jde ruku v ruce, si myslím, jako, zas, jako v, oboje, v oboje, vlastně nikdo mě nenutí to dělat v oboje, čo? jako oboje hmm. mě baví hrozně a naplňuje, takže jsem způsobem je to i relaxe čištění hlavy, ale vlastně dvě věc, dvou věcí dohromady, jako. hmm. A když říkáš, že to je o kompromisech, hmm. tak jak ty kompromisy vypadají? Tak jako já nevím, přijde nabídka na booking a vlastně na všechno nejde hned keinou, protože mm. uh, se musím podívat nějak uh, do kalendáře, kdy bude zápas, jak bude zápas, jaký to je přejezd, kam to je přejezd a, a jakoby, uh, den před zápasem mám vyloženě zakázáno vlastně udělat něco takového, takže takže to pak dáváme dohromady furt primárně podle toho fotbalu, protože vlastně Nechci, říct, že jako na prvním místě, ale jsem tam zaměstnaný a prostě jako nechci nechci ty pravidla porušovat a nechci, aby to dopadlo, tak já nevím, že bychom museli třeba rozvázat smlouvu kvůli tomu, nebo, hmm. to, nebo A on to je asi jako hlavní zdroj příjmu, předpokládám. Ten fotbal. Hmm. Jo, a tak uh, asi jo, furt asi jo, ale, ale čím dál čím víc to vyrovnává, si myslím, i ty dvě složky. Když no. hmm. Vy jste vydali uh, dvě mixtapy a teď nově album. Hmm který se jmenuje City Park. Říkám mm. to už dobře. Jo, jo. Je to dva mixtape album. Je to, jak dlouho to vlastně děláte? Jak dlouho to děláš ty? To se asi tak nedá úplně říct. Jako ta práce vlastně započala hned po tom vydání toho, toho projektu a trvala vlastně krátce, krátce, do toho, než vyšel. Takže vlastně celou tu dobu jsme na tom průběžně pracovali. Ne, já, myslím, jako... já myslím, já myslím, rap. Jak dlouho rapuješ? Jo, takhle. Uh, tak uh, aktivně od toho tracku Off Season, který je podle mě čtyři roky starý už. Hmm. Myslím si, že bylo to dokonce listopad, takže to bylo teďka čtyři roky, si myslím. Uh -huh. Tři nebo čtyři, nechci kecat mě. A proč jsi začal, jak jsi začal? Tak předtím jsem se tomu věnoval taky, ale všechno to bylo spíš takový jako na úrovni toho, že je někde nějaká akce, skončíme pak nějakým bytě, kde se o něco člověk pokouší, ale spíš to vzniklo z toho, že jsem to odmala poslouchal vlastně a dalo by se říct, že no, jsem tak navnímal že jsem vždycky věděl, že se nějak té hudbě chci věnovat, ať už skrz DJing produkci a no, nakonec to jako vlastně vyšlo takhle, že repu, což byla schoda okolností prostě, no. A hodně tomu pomohl ten track of season právě. Hmm. Schoda okolností, proč vlastně vzniklo ten track, to off season? Jak to, jak to vzniklo? No měli jsme takový intenzivnější období, kdy jsme se hodně bavili, já, Libora, Bulhar, právě hmm. Labelo a, a, a přirozeně to. Jo, jo, a přirozeně z toho vyšlo to no, My jsme jako jezdili na koncerty, takže vlastně hmm. právě o víkendech, kdy, kdy, jsme spolu teda trávili hodně času a to off-season byla nějaký, nějaký, téma, který různě to, to propojovalo vlastně, jako, že vždycky jsem říkal, jako, jo, pojedu tam, až bude off-season, nebo jako, budu mít víc času, až bude off-season, yes, tamhle se můžu opít, až bude off-season, jako, až z toho vykrystalizoval vlastně ten track, který jako... Bulhara napadlo, že tak pojmenuje celý EP a titulní track by bylo fajn pojmenovat taky tak. A hmm. vzhledem k tomu, že jsme fakt jako jeli o jeden furt, ten fotbal, ale jako tam mám pocit, že to hodně se začalo do toho repu dostávat celkově hmm. ten fotbal. Díky nim dvou. Tak to tak vyšlo, jako, že uděláme prostě jako fotbalový track, ale ne přímo fotbalový, ale jako nějaký to téma, jako prostě, hmm. jak jsem napsal text, nahrál to a vlastně se to všechno dělalo nějak přirozeně dál. Vy jste teď měli vyprodanou cenu Music Bar na křestu toho, toho City Parku, mm -hmm. je to tak. Kdy jo. se to, kdy se to jakoby zlomilo do, do úspěchu podle tebe, nebo kdy, kde ty vidíš nějaký jako zlomový bod, že od této chvíle by si řekl, OK, tak teď jako jdeme správným směrem a lidi to vnímají a máme plno, nevím, v ledárnách jste měli taky mm. plno, jo? Asi hodně ty ledárny, no, protože předtím byl ten koronavirus a ty koncerty Jasně. vůbec nebyly, takže jako člověk to nemohl vnímat, jako třeba v rámci té fanouškovské skupiny se s ním úplně nepotkával, hmm. ale vlastně tam v těchhle když... Ale možná jste to viděl třeba v číslech na Spotify nebo... Jo, jo, co? tak vlastně už od, prde, od vydání toho prvního mixtapeu jsem si vlastně říkal, že to je určitě cesta, jako a správný krok byl to vydat, jako a jaký to měl nějaký vývoj, mohli jsme to třeba ještě víc s tím čekat, nebo jako já jsem se taky formoval jako ten rapper prostě, takže, ale jako uh, pak v těch ledárnách jsem měl pocit asi největší, jakože tam přišlo nějakých 12 lidí a pak celkově i to léto jsme odjeli kolem třeba 20 koncertů hmm. a Přišlo mi, tam už mi fakt jako naplno přišlo, že, že to vlastně ne, není jen jako brigáda nebo sranda nebo v úvozovkách něco takového, ale že by to bylo v pohodě úplně nějaké jako full-time full -time zaměření jako full-time job. No. Hmm. Když teď o tom přemýšlíš, tak se už třeba uh, nakláníš na jednu z těch dvou stran, že. Ty se musíš rozhodovat mezi fotbalem a, a tím, a teď nechci, aby jsme tady řekl, ale končím s fotbalem hmm. ten rok, ale třeba už jako ti to nějak krystalizuje v hlavě, že si říkáš, mám asi radši tu hudbu nebo něco takového. Hmm. No, tak s tím přibývajícím věkem je to tak spíš, že jako ta hudba má asi větší potenciál nějak jako udržitelnosti, další, hmm. další, časový potenciál. Když ten fotbal jako s narovinu, já na této úrovni se můžu udržet ještě třeba, dejme tomu, dva roky, dva, tři roky, jako jako jasný třeba, třeba i díl, třeba i míň, přijde zranění, člověk nikdy neví, ale jako vychází mi to takhle, léno. ale vlastně pokud o mě ten zájem je, v první lize ještě furt, tak se, mi, tak se mi vlastně nevzdává lehce toho sportu a toho fotbalu, protože mě to taky hrozně naplňuje, no. Vždycky jsem si myslel, že to bude tak nějak přirozený, že to vyjde jako, že fakt jako plynule přeskočím z jednoho na druhý, což teďka jako zjišťuju, že se asi nepovede. <laughs> takže, takže, říkám, zatím necítím se ani na jedno, no, Jakože bych se měl vzdát jednoho a dát přednost druhýmu, no. Ale budeš to muset udělat. No, ale doufám, že to bude spíš tak, že právě jako uh, v tom fotbale jako v úzovkách už nebudu stíhat, nebo mě nebude tolik naplňovat. Hmm. A, a ta hudba pojede dál, no, jako. Že se to fakt jako vykrystalizuje, no, ale, to bude přirozené. Ale rozřený. zase, jako, či je to bude podívat nějakému kompromisu, jako který budu muset učinit jako. Hmm. Protože i, i ta hudba vlastně, aby rostla, tak vyžaduje čím dál víc času a hmm. a ten třeba budu muset ukrojit na tom fotbale, takže jako to, jako je tam několik scénářů, jakoby. Hmm. Poslouchají tvoji spoluhráči 58G. Mm, jako asi, asi nikdo ne, takže by to denně poslouchal, nebo byl tam nějaký jako fakt hardcore fanoušek, ale když něco vydáme, tak si to pustěj a prohodíme prostě pár slov o tom. Jako. Ceněj to. Jo, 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 jo. Teď, uh, teď hodně, hodně, chvály přišlo na to nový album, jako líbilo se jim tam vlastně, že tam jsou i nějaký hosti hmm. a, a, jako možná je to i jako nejvíc v mainstreamové přístupní to naše album, jakoby. tady to si myslím. Hmm. oproti těm dvou, kde jako uh, ten zvuk si myslím, že byl přece jenom trošku syrovější a hmm. nebyli tam hosti, takže jako možná i z tohohle důvodu, protože jako, jako standardní fotbalista jako standardně poslouchá takový ty věci nevím víc melodičtější, jako třeba Viktora Šína nebo něco takového, jako že úplně jako neposlouchají grime nebo nevím, tak ty, ty syrovější věci a to, co, to, co vás hudebně inspirovalo, byl právě grime? Právě jako silovější. No, nejenom grime, ale celkově, jako celkově nema? no, ta, ta UK kultura, ten britský zvuk, no, přesně tak. Kdo tě třeba jakoby, inspiruje nějaký jménem? Asi jako, kdybych mohl mluvit za kluky, tak Skepta nás nejvíc Skepta. Měl, určitě. No, no. Hmm. Byl jste v Praze na koncertech? Jo, jo já jsem ho viděl ty několikrát. Asi pětkrát třeba. <laughs> um, ty jsi z hlavy mm -hmm. je, je to hodně hlavský zvuk? Asi se to tak dá brát, no, ale je to inspirovaný tou Británií, takže jako je to nějaký jako britský zvuk uh, proměněný do toho jihlavského prostředí. No. Tak to myslím. Jako no, ne no. zvuk, ale, ale spíš to, i o čem jste repovali. Ne? To je vlastně to, jo, jo. ten život v tom, je. v tom regionu a tak dále. Jo, jo. Hmm. Je to... Je to primárně o těch věcech, co jsme tam zažili, no, což, hmm. což, prostě je nějakých třeba zhruba posledních deset let našeho života, no. A jak moc, jak moc ty jsi se sám jakoby vyvinul jako rapper? Ty říkáš, že jsi se sám jako formoval a tak dále, cítíš jakoby nějaký posuny, jak, kde třeba jsou? No, tak určitě textově i v nějaký jako té prezentaci, ať už na stage, nebo pak v těch na, nahrávkách jako takových. Jako, Myslím si, že tam je velký progres oproti třeba tomu prvnímu mixtapeu a teď té desce. Jako. Ale taky už jsme měli nějaký věk tenkrát a tačila nás čas tím stylem, že jako jsem cítil, že je potřeba konečně s něčím jít ven, nejen furt to jakoby piplat a pilovat, i za cenu, že třeba to nebude úplně dokonalý, ale zase to bude autentičtější. A to se bude o tom prvním. Jo, jo, jo. To, jako o tom svém vývoji, jako, že jsem hmm. třeba na té jedničce cítil, že ještě jako někde by to mohlo být lepší, ale zároveň jako jsem necítil, že by byl jako často prostě prodlužovat, že jako... Hmm, muselo to ven. Jo, jsem to tak cítil prostě, no, vnitřně. Že jako vím, kdy, kdybychom na tom dělali ještě třeba rok, tak to bude znít jinak zase, jo, jako. U toho druhého je to podobný. No, jako, já, kdybych to měl nějak říct, tak mám pocit, že nějak jako pár těch schodů jsem vždycky zdoval, no, s tím dalším projektem, jako, mm. že tam je rozdíl, jako, jak, jak na té dvojce, na tom mixtapeu, tak i teďka na té desce, jako. A že to tak nějak jako, jde ruku v ruce s tím časem, který jsem tomu věnoval, nebo který jsem do toho vložil, že jako, tomu, že člověk má něco talent, prostě, tak se tomu věnuje a zlepšuje se, no, takový jako přirozený vývoj ten a ten čas vždycky musel přijít v off-season. Ne, ne, ne. To se ti povedlo, se ti to nějak jakoby No, kondinovat. no, tak jako studio máme v hlavě, takže je to jako o tom trávení toho času v tom studiu, takže prostě třeba po tom tréninku jedu do té hlavy a jsme v tom studiu jako, a nahráváme ty věci. A, a samozřejmě v obsaní, že jo, Tak jako psát se dá všude, jako s fotbalem, třeba na cestách, že jo, jsem furt na cestách, takže jako to je pak spíš o tom tomu věnovat ten čas najícího, no. Hmm. A jak se proměnily ty texty? Protože já vlastně musím zmínit, že jeden z těch textů byl nedávno, byl nedávno kritizovaný. Já nevím, jestli jsi to zaznamenal. Týkalo se to nějaký kritiky tvojí přítelkyně, Lindy? Mm -hmm. Lindy -hmm. na Twitteru něco. Bylo to na Twitteru, všechno mm -hmm. je na Twitteru. Jasný, ty věci. Jasný. Kde, kde nějaký jakoby starší text, já nevím, jestli toho tady mám jakoby přijít, ty ho možná víš, o, o, čem mluvím. No, jestli myslíš ty kapuce a čepice, to bylo tady to. no, no. no. no, no. no. Tak uh, myslím, že to se třeba vyvinulo tak, i, že i to, o čem nepojete, když tam tehdy bylo nějaký jako uh, vytrolit a poplivat, jak bude polikat, Jo, Tohle to, jako na o nějakou, season myslíš? A nějakou ženu, ano, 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 přesně tak. Tak tam jde hlavně o to, že uh, to nebyla moje skupina, že jo? Ani to nebyl Jasně, můj text. Jak to ty, že jo? Mimo jiné. Je, je, je tvoje no, byl jsem součástí toho skladby, jako no, ale jako neříkal jsem přímo tyhle věci. Jako, uh... Ne, no, to je pravda. Jo, tak na nikoho, když, zmíníš na nikoho... ty kapice a čepice, já vím, to je trošku Aha. jiný text, ale je to vlastně taky něco, co třeba už se se někam posunul, nebo ty jsi se někam posunul. Uh, jo, asi, asi jo, to by bylo asi smutný, kdybychom se neposouvali jako obecně, že jo, v těch věcech, jako hmm. i možná, i možná, když nakoust, ten sexismus, tak jako taky se to i ta společnost v Česku vyvinula, že jo, je to braný jinak, jako po každý, má to nějaký vývoj, jako a, a tohle, jakože Vytahování čtyři roky starého textu, tak jako ve finále to by mohl něco vytáhnout na každýho, že jo kdokoliv, jakože tam mám pocit, že spíš to byl vyloženě nějaký hejt, jako což, na já to, co se já snažím většinou nereagovat. To byl, jako. to byl, to byl, to byl určitě hejt a no. to bylo spíš jako využitý, no. Takže jako to byl spíš jako prostředek, ne, ne přímo no. toho, ale spíš jako mě zajímalo, jak třeba ty, ty sám to vnímáš. Jakože jednak to bylo třeba použitý mm -hmm. proti ní což Jasně, protože to bylo použitý, protože aby se to použilo. Mm -hmm. Ale jak ty sám to vnímáš, jako třeba uh, právě vývoj těch textů, a to, že třeba dneska bys třeba něčeho takového nechtěl být součástí. Nebo něco takového? podobného? Mm, jako nelituju ničeho, vlastně jako uh, jakýkoliv track, co jsem pod který jsem se podepsal, tak nemám problém dát na život, takže jako mm. by to je pro nějaký znamení, jako. Víš co, jako jasný, nějaký věci už nehrajem, protože nám prostě nepřijdou dobrý, přijdou nám prostě jako lepší, ty novější a, a ten koncert je nějak postavený, ale vlastně, kdybych, kdybychom měli zahrát jako jenom, třeba ty kompletně starý, tak mi to fakt nedělá problém, jakože se s tým, za všem, všem stojím doteď. jako. jako. Hmm. Ale nějaký vývoj tam je, no, jako to asi určitě, no. A je tu něco jako sexismus v té hudbě? Vnímáš hmm. to tak? No, jako... Teď úplně to, obecně, je, to úplně. je, strašně složitý téma, jako no. Uh, nevím, jestli přímo sexismus asi, jako, ale uh, ten žánr je nějak postavený a určitě by se nějaký věci dali komunikovat jinak, ale zároveň, když to žiješ a, a, vlastně děláš hudbu o tom, jak žiješ a jako vlastně nikomu neubližuješ, nic jako špatného vlastně ve finále neděláš, tak je to podle mě jenom jako upřímný, jako je, je to tenkej let, jako to prostě bys musel možná asi být víc konkrétní, jako. Uh, určitě. Uh, asi se nemá cenu bavit o těch, o těch jednotlivých textech. Nicméně, mm. když se budeme bavit teď jako obecně, a ne, ne, konkrétně, omlouvám se, tak uh, některé ty texty třeba jsou jako k ženám asi neuvážlivé, řekněme, nebo mm. jako uh, machistický, trošku misogyní. A všechny tyhle ty slova se dají jakoby použít. Jo, a neříkám to. vaše, neříkám vaše. Jasně. Tak... Uh, je to něco, co ti třeba jakoby vadí, nebo něco, když říká, že když je to autentický z toho člověka, je to nějaký jeho jako pochod. Jasně, no. Takže to je vlastně OK. No, OK, to bych třeba neřekl. Nebo jako OK, jako teď, uh, jako je to podle mě ten žádný podstavený na tom, být autentický, opravdu, opravdový, prostě hmm. jako snažit se reprodukovat to, jak žiješ. A jako že jo, samozřejmě, já mám třeba jako dlouholetej vztah, který netajím, takže jako to by mi přišlo na výsos pokrytecký, jako něco takového dávat do textu, jako by to nebyla jednak pravda, jednak prostě to nežiju. Pak když to někdo tak má nastavený a jako nikomu neubližuje, že jo, jako hmm. vlastně, uh, myslím si, že nikdo nikoho nešikanuje, nikdo se nikomu jako úplně, možná tam je nějaká forma, dalo by se říct, prostě despektu nebo jakýho lehkého výsměchu, jako hmm. co vnímám na té české scéně čehož jako nejsem úplně přítel, ale, ale jako, myslím si, že pokud ten člověk nikoho nezneužívá, neubližuje, neubližuje mu. Mm -hmm. a, a tak vlastně jako, tam ve finále není jako úplně nic špatného jako hmm. tak To a, vnímám já. A vám jde o to být autentický v těch textech a v hmm. tom, o čem repujete, aby to byl váš život, aby to byl tvůj život. Jo, jo, určitě no. Myslím si, že i doktor to tak má, no, nebo znám ho a jako, určitě je to je to tak na 100%, no. hmm. Takže je tam, je, tam, je tam fotbal? No, tak je tam, je tam nějaký prostě fun, to de, denní fungování no, popsaný. Hmm. U mě víc fotbalu, u něho ne. Jako, jako, to má trošku jinak, že jo, on není aktivní sportovec. Hmm. Jasně, bavíme se bavíme se o tobě. Ty, to psání textů, mm -hmm. jak ti to jde? Tak zlepšuju se. Jde to, to samo? Mm. Jako ne, musím, ne, si ne, na to, musím si na to udělat nějaký setup a čas, no? jakože nejlíp se mi to dělá. Prostě když jsem třeba sám doma. Mám na to chvilku, jako poslechnu si nějaký skladby, dostanu se do toho, jako mm -hmm. a, a plus plus nějak uh, mám poznámkový blog v mobilu, kde jako když mi něco napadne, tak, tam, tak se tam snažím zapsat a pak to nějak dám dohromady. Jakože, Většinou si dám do toho mobilu třeba nějakou osnovu, nějakých nápadů, mm -hmm. což mám jakoby, což mi napadne kdy, vlastně kdykoliv, by se dalo říct. A to se pak snažím rozvinout jako při nějakých velice většího klidu, jako když se k tomu sednu. A jako, já nevím moc, tak něk někomu to třeba dát na místě dělat, že jo, hned ve studiu, jako, to třeba my úplně neděláme, nebo jako... Jakože přicházíte připravený. No, jo, no, Nebo jako máme nějakou drtivou většinu třeba hotovou a, a pak to tam doděláváme eventuálně. Mm -hmm. Ale těch, těch způsobů, je, těch, způsobů je, hodně a taky já úplně nevím, jak to mají ostatní, takže dokážu úplně asi objektivně zhodnotit, jestli to jde lehce nebo, nebo Jsou. složitě. Jako... Znáš svůj přístup. No a jako, jako těžký to zase tak ne, že není, ale, ale, tak nějak to vzniká organicky. No. Mm. A uh, Ty a doktor a humla, hmm. humla je hudba, hmm. humla je produkce. Jo. Uh, kam, se, kam se posunuje ta produkce, kam se posunuje ta hudba? Je to, je to pořád, je to pořád, je, když jsi říkal, že to třetí album, respektive to album po těch dvou mixtapech je jakoby nejvíc, uh, nepřístupnější. si použil, myslím to slovo. No, no, no. Takže, že to je i tím, že ta produkce se někam jakoby posunula? No, nejsou tam jenom takový ty, Temný je to jako už vybraný s nějakým konceptem, že tam je hmm. prostě i třeba UK Garage Beat, jako je to tam jako víc dotažený v tomhle ohledu, jako že jsme si už třeba vybírali nejenom, dejme tomu, jsme měli půlku hotovou, teď on poslal nějaký instrumentálky, teď se nám tam něco hodně líbilo, ale řekli jsme si jako ne, to už tam vlastně jako je a šáli jsme radši po něčem jiném, co, co znělo jinak, jako aby to bylo víc takový rozmanitý. Hmm. Jak to vznikalo, to poslední album? Jako intenzivně asi třeba od března do té doby, než vyšlo. My hmm. Jsme něco měli předtím jako hotový, ale spíš, spíš nedodělané věci, takže pak uh, přes to léto hlavně. Jako. Baví tě, baví, tě, to koncertování víc než ten proces té tvorby? Hmm. Možná i jo, možná i jo, jakože tam asi si to jde člověk víc užít, jakože už má to třeba nějak jako podložený těma číslama, nebo ví, mm. že ti přijde na koncert tamhle no, několik stovek lidí a, a že jako, to sebevědomí už máme, dejme tomu říct, takový, že se tam fakt jdem užít, jakože nepocituju, jako, že by jsme byli nějak nervózní ani před těma většíma shows, jako. a, a možná je to takový... A to mělo taky vývoj. Jo, jo, jo myslím si, že určitě. Uh, protože jsme taky těch koncertů neměli tolik, no, po té jedničce právě byl to ten covid a pak jsme ty zkušenosti sbírali už právě po té dvojce a teď mám pocit, že už to je takový víc zažitý, je to fungování v té trojici na té stage, hmm. práce s publikem a tak. Uh, a když se vrátím ještě k té otázce, tak možná, možná to živý hraní si užívám víc teďka než to tvoření. Hmm. Ale je to třeba daný i tím, že třeba teďka čerstvě je vydaný ten nový materiál, kdy zrovna jako k tomu jezdíme ty koncerty. Hmm. Mě vlastně napadlo, jestli, jestli to, že se zvyklý být před lidma jako na fotbale, že jo, na zápase a tak dále, kde jsou lidi, hodnotí tě, hmm. tě tleskají tě a tak dále, že ti to třeba pomůže na tom koncertě, ne? že se jako třeba jo. budeš cítit jako, jako, líp trošku. Jo, jo, tak jsem asi obroušený od, od té nervozity Aha, za ty roky z toho fotbalu, protože v tom sportu je velký tlak na výsledek hmm. a velký tlak i z toho publika, takže za ty roky jako jsem se to naučil už s tím nějak pracovat. No. A pomáhá ti to, že vlastně ten, v tom sportu je jednak tlak na výsledek, ale fakt to, že vlastně musíš každý den trénovat, nebo mm -hmm. ne skoro, nebo ne myslím, každý den, ale skoro každý den, mm -hmm. že máš nějakou nějakou disciplínu, že mm. přinášíš nějakou jako etiku té práce do toho, že třeba máš prostě větší drive? Mm. Asi jo, to jsou ty věci, které uh, se ve mně formovaly hlavně uh, na té střední třeba a tak, hmm. kdy, kdy tam vlastně už trénuješ stejně jako teď, ale tam nejseš profík, že jo, vlastně, takže tam máš ty lákadla okolní hmm. a je vlastně easy, velmi velice lehký jim podlehnout, protože si dejme tomu tím vůbec nevyděláváš, nebo jako nějaký šekupé drobný, jako... Uh, takže tam, když si myslím, že překonáš tuhle fázi a, a začneš se tím živit, tak pak je vlastně jako to, to nějak do sebe dostaneš a je to pro tebe už tak jako přirozený, nebo hmm. jak to říct. Takže takže určitě, no. Či prostě musí držet nějakou linii, řekněme. Hmm. Jo, jo, jo. Prostě jako umí, umět říct ne, no, umět říct ne jako na párty, umět říct ne jako a mít tam v tom nějakou, nějakou disciplínu, ale, ale zase nějak rozumně nastavenou, aby s tím nebuzeroval ostatní. Že? jo. Jako. Musíš teď hodně říkat ne. Na, mm. nevím, na pár týdnů, tak. Jako asi ne víc než dřív a už ani mě, mě to tolik nenaplňuje, jak dřív třeba, jako ty, ty mejdany a tak, mm. že jako i s tím věkem ty priority se ale trošku měnějí, takže jako taky Mluvíš, jak kdyby nějaký... ti bylo, by bylo víc, To ne, ale tak ty kolem 20 třeba, nebo 25, mm. tak, tak se kalí trošku jinak, jako mám pocit, než, že tam pak těch pět let, třeba těch pět let je znát, jako no. Jo, jo, jo. Asi jo, já nevím, každý to má asi trošku jinak, no, no, no. taky záleží na intenzitě těch partys a, mm. a, tak dál. No, ale spíš, spíš to je, jako tak, a to mám tak nastavený, že prostě bych v životě nešel někam před zápasem, nebo v životě bych mm. prostě třeba dva, tři dny do zápasu jako bych se nikdy neopil, jako, vím, že bych tam byl blbce na tom hřišti, protože to prostě je cítí, to tělo jako mm -hmm. Takže jako vždycky, když se něco takového se k tomu schyluje, jak já už vím, že to za to nestojí. Jako. Mě vlastně napadalo, jestli tě, jestli tě nemůže ta, ta kariéra fotbalová vlastně trochu, trochu brzdit v tom užívat si třeba ten úspěch hudební v souvislosti s tím s těma párty a s, s podobně, prostě s tou kulturou, ale co prostě to možná, možná nastavit takže vlastně ani ne jak jde, tak taky mě to mrzí občas, nebo mm. říkat, že ne, jako, teď jsme měli třeba ten křest, já jsem druhý den měl normální trénink, takže jsem jako, prostě si dal po koncertě pivo, se všema jsem si užil ten moment, jako. A jel se domů. A pak jsme, pak jsme jak jako jeli domů, ale mm. zároveň jako nevím, což neříkám, že třeba se děje po té akci, nebo děláme to, nebo že to děláme pravidelně, ale jako, že skončí někde do pěti do rána, jako hospodě, nebo na bytě, tak to je vlastně čím dál méně naplňující jako taky, takže hmm. jaký takový jaký, jaký ten pocit, jako, že člověk o něco přichází, tak tam vlastně slabší a slabší. Jako. Hmm. Takže tě to nemrzí? No tohle, tohle už úplně ne, ale tak jako jsou, jsou jako jiný formy, jak strávit s tou kapelou ten čas, že jo, jako hmm. někam jet třeba, vzít někam studio, nahrávat někde. jako Vzít někam studio? dneska to je tak jednoduchý, jako ten mm. setup vlastně vzít jako do baťohu a, a, a... děláte to? No právě, že ne, ale jako to jsou to všechny ty věci, který, na které já nemám čas s fotbal, jako. mm. Že příprava, jsou zápasy a nedostanu prostě souvislý volno třeba tři, čtyř dnů, kdyby se, se mohli zbalit a já nevím, jet někam k moři, jako pro nejmůže, tam barák a, a, tam se tam prostě, tak takovýhle věci spíš by mě... Spíš tam tvořit. By... no, přesně, no. Hmm. Takové věci mě spíš lákaly, no, než jako, že přijdu o nějakou afterparty, jako, to už úplně vlastně necítím. No. Takže když jsme se bavili o těch kompromisech, tak hmm. to je víc ten kreativní proces jo, jo, a tohle jo, všechno, jo. než to, že prostě no, jsi neužil křest, chápu, že je speciální den, Aha. tak to je asi něco jiného, ale prostě, že když jdeš někam jako Kali, tak to je vlastně přesně, už jedno, no, přesně. protože to nepotřebuješ. Jo, jo, a cítím i na té kapele, nebo všichni to cítíme, že abychom se posunuli dál, tak je to vlastně jako hodně nezbytný. A aby vznikaly nějaký nové nahrávky jako a nový přístupy se tam objevili právě, takže to je nějaká věc, která jako jest to má pokračovat a má to mít furt nějaký jako vývoj hmm. a stejně nemine jako, takže hmm. to právě souvisí s tím fotbalem, uh, že, že může třeba něco vystřelit a v úvozovkách jako fotbalu se nemusím zdát, ale jít třeba jako o nějaký stupínek níž v té úrovni, fudo dohrát, hmm. ale mít třeba, dejme tomu, o trošku víc mít rozvázaný ruce v tom volném času hmm. a, a, jako věn, to investovat tam. No. A pak buď dolů, nebo jdeš, já nevím, trénovat. Jsem si vždycky říkal, že je taková moje, jako můj plán CD, jako. Jakože <laughs> jako, <laughs> že kdyby nevyšel rap, hmm? Tak bys chtěl tak bys na svázdělat. dělat... Ne, spíš tak ty, ten balíček těch věcí s tou hudbou, že by mě hrozně i lákalo třeba nějaký promotérství do budoucna. Je, jako nebo jako nebo, manažování. No, no, buď to manažování, anebo i organizovat nějaký akce. Bavilo tě to vždycky? Měl mm -mm, jsem velký v období, jako kdy ne. Nikdy to nebylo, takže bych s tím vyloženě chtěl přestat, ale myslím si, že tomu párka nebylo daleko. Jako... Hmm. A je spravedlivý i v České lize. No je to tam nakloněnější trošku, no, občas. <laughs> A není tohle něco, co tě vlastně jako, co tě demotivuje trochu, nebo... Jak... Taky jenom. A co rasismus v Český lize? A to všechno, co si teď vymenoval? Jak v české společnosti, no. Ten fotbal vlastně jako zecadlí jenom tu českou společnost, takže jako to není ideální, no. Mohlo by to být mnohem lepší.